Na Kralupské radnici ještě před volbami proběhlo poslední jednání rady ve starém složení. Bylo vyhlášeno výběrové řízení na zakázku snížení energetické náročnosti budovy Sauny u Zimního stadionu. Dodavatelem svozu separovaného odpadu v Kralupech byla schválena společnost Asa Praha. O veřejnou zelení na území našeho města budou v následujících třech letech pečovat firmy Vít Humpl, inženýr Milan Janda a společnost Bartoň a partner Olomouc. Radní také schválili zapojení finančních prostředků daru od společnosti Česká rafinérská na podporu výstavby venkovního veřejného hřiště s posilovacími stroji a prvky na sídlišti Cukrovar, na rozšíření herních prvků na dětském hřišti v Minicích, na podporu pořádání cyklu koncertů vážné hudby a baletu a podobně. Cyklisté se mohou těšit na nový přístřešek na kola u nádraží. Rada města také schválila příspěvky sportovním oddílům volejbalu na mezinárodní turnaj kadetek v Polsku, fotbalovému klubu Čechie na turnaj mladší přípravky a oddílu tenisu na úpravu kurtů.